nevyvolal ty plač. Zbytočný a hlúpy úraz, mňa to bolí viac. Náročná búrka, malý nočný hlas. Máš ešte chvíľu náskok, skončím s tou hráč. Rýchlo oči svetiel, tehla na pedál. Bez teba žiť neviem, nie, a toho som sa bál. Ja ťa nájdem, uvidíš. Skryť sa nemáš nádej, to si píš. Utiec nemáš nárok, pátram, kde ťa mám. Náročná búrka prehrmela v nás. Zvarenej tmy na mňa žmurka. Zlomenový hriaz. božího těla, můžete se svést na koní, důležitost hlavně pro děti. A nebo jste počítali na 15 hodinou, kdy dorazí kytarista a hudbička, kteří do něj Skončím s tou hráč. Rýchlo oči svetiel, tehla na pedál. Bez teba žiť neviem, nie, a toho som sa bál. Ja ťa nájdem, uvidíš. Skryť sa nemáš nádej, to si píš. Ten tvoj útek za rok ovládam. Utiec nemáš nárok, kde ťa mám. Tak Markéto, velká gratulace, pěkný závod. Jak náročná byla tráť dneska? Že tam bahnu tak hodně. Kdo byl váš nejvyšší soupeř dneska? Pára. A počasí? No, hodně se to kouzalo. Bude nějaká oslava A na následovat? třetím místě přijíždí Nikola Hubíková, Moravec, maminka hovoří, že se dobrý hlad, měl si oblíbené jídlo. Tak já ráda vařím, tak vařím já. Zatímco Lenka Bulistová ještě do dalšího kola. Díky. No Pepo, co teďka, co dál? No ale dlužno připomenu, že Jste už na Vavřínech, no. No. Petra Drahovzalová, Bike Club Kutná Hora. Druhé místo Bára Kulková, Forever Cyklobus Bystřice pod Hostýnem. Třetí místo Nikola Hlubinková, Moravec Czech MTB Team. Báře Vakulkové a Nikole Hlubinkové. Peberl, Jirka Friedl, Jarda Kulhavý, Petr Sagán, Honza Škarnicl.